Čau, se asi další videjka, dneska tady je další videjko z lovců demonů, tady jsem Simon. Zdraví. A dneska máme asi možná poslední díl z E3, ještě uvidíme, jak to dopadne, protože přece jenom moc teďko nevíme, co s tou E3 tady dělat. Krom toho, že se dneska teda podíváme konečně do posledního dungeonu, což by mělo být tamhle to lítající. Nevím, proč to tak lítá, proč je to takovýhle koulovitý. Ale ještě tady máme takovýhle další městečko, takže ještě tady do těch dvou věcí se chceme rozhodně podívat a určitě možná zkusíme ještě něco vycraftit. Co tady se jenom děláš? To jsem urobil omylem. Co děláš omylem? Nebo co děláš omylem? No to jsem spravil. Já jsem nechcel vyrobit toto. Aha, jo jasně. Dobře, počkej, já se tady pám do těch questů. A tady koukám, že bychom si mohli udělat nějaký teda ty Valkyrie sety a takhle. Pak tady koukám nějaký ty healing stony, dart shootery a podobně, gravit ore, že můžeme najít, to můžeme mít nějaký další armory a podobně. To by nemuselo být vůbec špatný, popravdě, aby se to třeba někdy možná udělali, teď koukám nějaká cloud stavka, wow, no, ještě uvidíme, jak to dopadne, no. Samozřejmě lidi potom se podou příště někdy v dalších dílech, ještě uvidíme kdy, podíváme se do toho Betweenlandu, protože hej, Betweenland já teda nemám, ale co se dá ho dělat, Simon tam ještě nikdy nebyl. Nebyl. No, tak se máš rozhodně na co těšit, protože těším tam je fakt jako humus to je tam, jo? Pacenty fakt. Humus, to máš toto aspoň? Co máš? Dáreček! Okej, okay, a nemám kam to dát, počkej, a už mám, ne, to... dáreček se vyhodil. Díky. A takže co máme? Ono už nejsou Vánoce! Ne, o to nejde! Tak o rok. Daj mi to, hodně, já si to tu neskavuji. Nah, vem si to, prosím tě. To je hrozný, tyjo, Simon nám tady udělá dárečky a my to nemůžeme otevřít z toho důvodu, že prostě už nejsou Vánoce. Wow, ne, vážně ne, úžasný. Dobré, pomeď, ale já nevím, jak to funguje. Asi tak. Lidi, jdeme se to vrnout, půjdeme tady do toho prvního, do tohohle městečka, jsem hodně zvědavý, co tam najdem, ale ještě předtím samozřejmě, pokud se vám bude videjku líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo prostě klasicky 800 lajků, bude to vážně pecka a určitě se koukněte Simonovi na Instagram, máte v popisku videjka, jo, díky. Dobrý, jdeme se do toho vrnout, Simon, Hapalo. Pohodě, no, zdvihnul jsem to až tak, no dobře. Dobře, jdeme dál, začni nebudeme probírat. Co tady vůbec máme? Simon říkal, že to je asi nějaká věc, která je asi z normálního světa. No, ne. Vyzerá to tak. Vypadá, no. Tady mám teda... To se spadl králi. Tady je japonská ta, japonská brána, kámo, pojď sem. Už jdem, počkej, už tam běžím. Tady, opa. Aha. To já, to nič. No koukám, jak to tam ničíš, no. No to pozná, že kde jsem já, tak... Oh, když se mi to teďko trošičku malinko lagovalo, jako kdyby stejně něco renderovalo, nebo já nevím. No to by se mohlo. Něco nahoře? No hore redstone, jinak jiný nič. Jako fakt to vypadá, jako kdyby to byla nějaká normální věc z toho normálního světa. Možná jedině maximálně pod náma, tak já zkusím vzít tady sekeru a ještě zkusím to pod náma zničit. No pod náma nic, no. Ty lidi, asi to jsou zklamání. Počkej, no? Já jsem ještě úplně hore. Něco tam máš? Nic. A vůbec Česka. Nic? Česku, co máš nic? Nic. Aha. To je škoda. Budeme tady tohle věc, co tady asi... O, když tady mám taky Česku. Tady se to úplně vyrenderovalo úplně tak náhodně, takže možná, že to fakt jako vůbec nemá to žádnou úlohu. Úplně blbosti tam jsou. To je nič. No, to samý jak tady s tou Českou, no. Takže asi tak. Jediné, co tady můžeme brát, je tady ta japonská brána, jo. Takže když se máme portneš, tak je tady fakt hezká. Hele. Farby, ale je to. Jo, to právě, aspoň něco tady máme. Tak. Nevadí, no takhle, tak jdeme teda do toho druhého, jdeme do toho dungeonu finálního, který by teda měl být asi teda jako úplně totálně nejhorší, nebo nejtěžší, uvidíme ještě jak to dopadne, jenom jako abych se rád jako dostal ven, jo, přičkej, já si vezmu králíka. Já jsem si vybuchal cestu, pohodě. Já si vezmu králíka a skáču. A tak se natěž. A to by tak, mělo být toto, že ano? Jo, to nad náma, tady ta velká koule. Tak počkej, já to už jdem vyřešit. Potřeba někde nějaký bloky sebrat, já ne, mám u sebe 27, jestli chceš. Okay. Tak mohl dát, ne? Uhu. No dobré, jsem u tebe. A počkej, já to krajka dám do hajzlu, kámo. Můžu dát nějak do háje? Dobrý, díky. No. Tak, no, a co tam teda najdem? Podle mě by to mělo být někde vevnitř, jakoby, úplně no, přímo. Já jsem... Hledám vchod. Jo, já jsem viděl tu. Máš tam? Počkej, no. Tak já se na tebe portnu znova. Tak, já to berem jako vchod. Jo. Aha. Já to beru jako znamení.
Tak počkáme si chvilku na Simona. Někdy někoho pod seba přijám. Menali. Počkej, nikdy. Či tebe to je evidentně jedna. Hej. Poč... Oh! Presně, pre toto! Tam je láva? Ne, tam má něco, něco to spravilo prostě. To jsou nějaký zvláštní bloky? Ach, ho tam. Hej! Počkej, Simon! Je to jsou nějaký ohnivý bloky, kámo? Já myslím, že musíme najít vstup do toho. No, podle mě jako asi bychom měli, no. Takže jdeme zpět hore, hej? Počkej, já zničit to můžem? Ne, nedá se to zničit. Takže jdeme zpět hore, já už tam jdem. Ah, Simon! Já jsem hore, pojď. Okej. Jsem u tebe. No. Tak nějak jako podle mě ze strany to asi půjde, nebo od někud by se tam jako mohli dostat, no? Nevím, hledaj. Hledám. A mám to. Máš? Tak to si vyštěl. Co tam máš? Potem. Wow! Ne, tam. Wow! Okej, okay, tak počkej, tak to je finální boss. Jak on se jmenuje? Sun Spirit. Jo. Asi? To vyzerá tě to? No jo, ale počkej, tak to vezeme na ty bloky. Ne, nehoří to. Hele, tak jdeme. Počkej, you are certainly a brave soul to have entered this chamber. No, to jsme, to jsme. We gone human, you serve no purpose here, mi to píše. A čo musím být, pověš mi? Mě by zajímalo, jak ho můžeme jako hitnout. Dobre, toto nepomohlo. To je jakože zajímavý, jako, co to je jako sakra dělá. Počkej, tam mu neber. Neber mu to, já jsem mu zkusil ryba, takže či to něče spraví. Já mu to seberu. Ne. Ještě jednu, kámo, třeba na štvr. Tak prý ne. Tak to jdeme vygoogliť. Sun Spirit, lidi. Ty krásou vůbec jako nevím, co s ním mám, jako máme teď tady dělat. Vypadá hodně divně. Ale podle mě to bude jako poslední ten cápek. Je to napísané, vidím to tu, už to googlím. Je to Old Dungeon, tento tu. A vidíte? Já jsem myslel. No. A co potřebuje, počkej. Je to Gold Dungeon, OK. No cože, potřebujeme něco úplně speciálního na to. Já si možná ještě asi to trošičku vyhýluju tím, že si tady vezmu... Hele, mám tady ty jablíčka, možná bych si je mohl dát, že jo? To by možná pomohlo. Třeba se aspoň trošičku vyhýlujem. No. Počkej, já mám tu já někde svoje... svoje čarovné... Je to srandy? Počkej, kde to je? Potřebujeme proti němu ledový nějaký věci, ne? Potřebujeme na něj hodit snou. Jo. Počkej, zostan tu, daj mi sekundu, já jdem, prostě, preto. Běž prost nich. Dobré, Simon, tak kuka... Jo. No, mali jsme návštěvu, tak jsem si požičal. Jo, dobře. Chci ti hodit toto určitě, to se ti určitě hodit toto. Tak, musíme ho najprv vraj, podle Wikipedie, co jsem našel, tak treba ho najprv naštvat. Jo, možno, takže to... budeme ho štvát proti sobě, jo, tak to bude vážně legrace, no. Ano, no jako možno, že najprv to půjde, chápeš, že možno bude třeba iba bol nějaký 2-3 tě sněhové kule, tak jsem išel ještě do jednoho biomu a zobrali hrače viacej. Tak pojďme po ňom. Je čas Vianoc, teda už není čas Vianoc, už je prostě zima, chápeš? Niektorí z nás tu skáču jednoducho do sněhu, tak... Dobré, v pohodě. Dobré, jdeme se na to, vrdout lidi, jdeme na to, jo? 3, 2, 1... Kámo, počuvaj, musíme se dohodnout, počkej. Proč já mám pocit, kámo, že na těla toto nefunguje? Počkej, mi něco... Hele, your presence annoys me, do you fear my burning aura? I have nothing to offer you, fool, leave me at peace. Počkej, už! Perhaps so. You are... Oh, do you wish to know who I am? I am a sun spirit. Oh, nice! My body burns, on... the anger. Do you wish to challenge the might of sun? You are mad. Do final you... warning, final warning. Leave now or prepare to burn. Pojď mi! Žeby, konečně! Ale... Jdu tam! Počkej, čak, počkej, nechoď po něm, nechoď po něm. Teraz! Už! No, máš teraz? To prečo ty si mal predtým a... Počkej? Nevím, teda snowbally mu nic neubíraj. To by mohl být problém. Zajímavý problém je spíš to, že neubíráme mu vůbec nic, jo? Hej, to je teda problém. Počkej, a čo tak těmi to gulami, čo tu on má? Fireball. A jo. Zkusme to zničit.
Nebo... Počkej, že je extremely difficult to fight. Ice ball! Hele, icy ball! Tak to potřebujeme na něho. Oh, fuck. Tak. Musíme to střelit proti němu, počkej. On to vždycky vyšle. A my to musíme vysát proti němu, na 100%. Hej, musíme, akorát já to čítám, mám to tu otvorené, tak treba. Tak to proč tam bylo písané, že ho musíme schladit? Jo. Aha, potřebuješ, pojď. Haha, hoď to po něm. Nie. Ale už to byl kousek. Ten fireball, já ho chci trefit, ježišmarja. A mě zajímá, kolik mu to ubere, že podle mě to budeme tak většinou, že on to strelí tak raz za půl roka. Já doufám, že to on to bude házet jako trošičku rychleji, no uvidíme. No vyzerá to, že každý čtvrtý, pjatý. Pojď, ha. Počkej, jdu tam. No zkus ho. Nie. Sakra. Doufám, jako sem skoro netrefíme, no. To asi nepomohlo, že tam ten snowball. No aspoň můžeme trefovat tady. Počkej. Zkus to. Jako je to docela dost těžký se tady trefit, no. Kaj, už. Zkus. Mám. Yes! Aha, tak taky kusok, hej. Úplně počkej, kým to půjde až k němu. Máme čas. Ale my musíme to, fakt musíme normálně jako jenom těma masnou bolama, nic ničím jiným. Což je teda pěkně na prd, abych se přiznal. Nech se přiblíží. Pojď sem. OK. Len pojď. Počkej, zkus to. Pod něho! Sakra. Do háje. Proč to išlo pod něho? To tu budeme tak věčnost. To teda budem, no. A? Haha, tady do... Počkej. Ale! Ne, musíme si úplně počkej, to dost, je to taky dost nepříjemné, tak bubu se strašně háže. Lebo ono vystarí, kdyby to, ono to vystarí, kdyby to ještě malo nějaký taký svůj spád, že ty to si chytáš, namíříš na něho, ale stále to nepomůže. No, jako, kdyby to bylo něco jako toho Lich Kinga, jak jsme tehdy bojovali, hledal další se to. Počkej, ten jde k němu. Počkej. Pozri, to máme. Yes! Nice. Pecka. Kdyby to bylo jako u toho Lich Kinga, tak u něj to bylo daleko jednodušší, jako se přiznám, jo. Ale tohle je taky docela dost obtížný, jakože ty to po něm hodíš, ale no, skoro se o to ani nedotkne. Haha, další. Počkej, čekaj, máš čas. Každá jedna táto snowy ball, či icy ball, či jak je to tak. Ej, no tak, pojď sem, kámo. Jeď tam, dobrý, pecka. Dobrý. No, jako, bude to na 100% na dlouho tohle ten fight lidi, jo, takže když tak nedivte se, že to tady bude prostě nějaký trošičku delší. Yes! Už alespoň víme teda jako co a jak máme jako dělat, no, takže díky bohu. A jsem hlavně i rád, že v podstatě my žádnej damage nedostáváme, jako. No, v podstatě nie, však jdeš k němu, tak dostaneš tento fire, ale jinak je celkom v pohodě. Podry. No, právě, že taky easy. Možná, když mu potom polovinu uberem, vážně! Tak kde máš nohy a čomu? To je v hajzlu. Možná, kdybychom mu potom třeba polovinu ubrali, tak třeba se jako začne chovat nějak jinak, jo? Ještě uvidíme, no. No, ale to bylo s tou gulou také. Hele. Yes! Nice. Takže uvidíme, jak to dopadne, no. Já se pokouším občas trefit i tady tyhle ty firebally, protože mi fakt jako otravové, které jenom lítají. Tak ale jako na to, že to je král slonka, tak nic moc. Právě, jako jsem taky čekal něco lepšího. Ale jakože Spirit Sun, já to chápem, ale on nevím, či tam nehovoril, že... Hele. A máš, aha, vidím. Ne. Co tam on písal? A on si tam písal, že... Co psal? Aha, the might of the sun. Takže prostě, no král slunce, no, je jednoduše, no. Takže jako uvidíme, no. Díky bohu za to, že aspoň nám tady nedává žádný damage. Simon, pojď, je to na tobě. Já se ho bojím. Kito, přihraj mi. Škoda. Debilku! Tohle bude na dlouho, boha! Nevadí, no. Nevím, jak jsi strávil prázdniny. Hele, tak suprově. Pozor. Teraz ještě lepší, že? Počkej. A čekaj, bychom to nehali spavnout viacej. Počkej. Ne, nezrej! Tak na to zase čekal, hej. No, na to jsem celou dobu čekal jsem na tohle tu věc. No, tak já jako pěkné to bylo, no. Jako kdyby se dali i ty fireboly to odpalovat, tak by to bylo daleko jednodušší, ale jim to stejně na 100% damage dělat nebude. Hala! On tím teďko prošel? Hej. Nice. No, je to tam, pecka. Aspoň něco. Ale moc mu to stejně neubírá, no. Hej, no, je to také. Také otravné, máš to tam?
nebo já... Já čítám ještě, či se dá nějakým způsobem ho damagenout, tak. Tak zkoušám. Zkus to. A? Yes! Počkej, chválně. To je polovina. Okej, dobré, hentik, že můžeme tyto fireboly, jako, čo jsou jako takýho minioni, tak ty můžeme zabít normálně, vraj. Okej. Okay. A počkej, nie, on má, až by spawnoval ještě minionov? Je možný, že potom bude spawnovat miniony. Možná ty, no, ty firebally, nejsou to teda minioni, nebo ne. To nepřijde jako minion. No, tam se píše ještě o minionoch. Já se s tím jenom hážu, jako tady takhle. Ha. A Ice Wall. Počkej, čekaj se na něho. Já tě privedem, pojď. Aaaa, těsně! Neveď. Do háje. Toto je fakt jako, ne že nejhorší, ale nejdudnější boss fight, co jsme kdy dali, tyjo. A pritom jakože prostě... ten nejtěžší to má být. No, a my tady spíš jenom jakože čekáme nudou. Je to také. Také, že nic. No. Já tu budem stát. Já si počkám. Počkaj si. A přijde mi, že on se zrychluje, nepřijde ti? Nevím. No mě teda přijde, že jo? Debil. Že Čuček je rychlej. Takhle rychlej na začátku nebyl. Je to možné, že se zrychluje, no. Proto my se teďko do něj nemůžeme vůbec jako trefit. To si nemyslím, podle mě jsme iba prostě creepli. Ne, čekaj, stále čekaj. Ten Ice Boy je hrozně rychlej! No, on není rychlý právě, že on je pomalý. Teď se ho trefil nic! Já jsem viděl, že se ho trafil to čobo. Aha, druhý. Počkej, nehaj. Dobře, daj to. Okay. Prý si sem, pojď si poň ho. Pojď si až priamo poň ho. WTF? Ona teraz jsem trafil ten fireball. Jo, tě firebally normálně ochraňují. Ještě myslíš raz sem. Pojď mi sem. Nie. Aaaa! Počkej, naskvěl jsem to nechcel, že výtočně by som sa netrafil. No, to je fakt nejhorší ten boss fight ever, no. No tak. Aspoň si pokecáme, vieš. Zistíme, čo život. Vážne! Počúvaj ma, kámo, poďme sa nejak normálne dohodnúť. Poďme sa porozprávať. Vyšli to tu na mňa celé, iba, ne, už kašli na tí firewally, úplne kašli na nich. Oni iba ti snovu. Počúvaj, kámo, na čo mi to je? No teraz mi ho teraz, podri, 3, 2, 1, hop, no díky. Dobré. No aj by som to poviem trafil, keby na to dočiahnem. Já zkusím zničit ty firebally, pokud to půjde. A? Počkaj. No! Konečně, pecka. Kámo, vidíš? Já jsem ti nechci dobrať, prostě normálně mi hoď. Hele, ale jo, zrychluje se. On je ještě rychlejší zase. A, nice. Pecka! Je rychlejší, kámo, on se furt zrychluje. Ale už má 50% za sebou. Skoro. 55 má teraz. Já ti říkám, že na 100% na těch 10% nebo až bude mít 5%, tak on bude neskutečně rychlej. Ne, nemám. Jaj! Bože! To je s ním pečnost. A tak teďko se nám dařilo, už se nám zase nebude dařit, jo? Nebo zrazu to odpaduješ, ty? Aha. Děkujem. Pojď. Au. Odpal to. Čo? Aha. To vykryl nějak do lapačky. Celkem jo, no. Je to frér. On se nezná, on aj ten, on to bude chytit. Keď sa, kam ideš? Oh. Mi se teďko laglo úplně totál, nic to bylo. Já jsem viděl, že cez stěnu išel chvíli. Fajsa. Pecka. 50%, Čekaj. Takže ještě ho musíme hitnout asi 10krát. Asi 10krát, no mám, tak lidi. Mám taky pocit, že po 5% mu to bude. Lidi, my to jdeme dělat a já to nějak potom asi prostříhám, protože jako sorry, to je to hrozně dlouhý. Nič, lidi, ne. Máme 10%, přiznám se, že fakt jako je hrozně rychlej. To je, čuš na ně, jako fakt rychlej, jo. A pojď. A je to dost těžký, to nej, prostě teďko ho trefit prostě, takže fakt se snažíme. Hajzo, no. Ale další hned, pojď. Čím dobře si počkáš, tak tím skôr máš ten další aspoň. To je pravda. A pojď, teraz. No, on zase mě pobil už. Počkej si. Kámo, pojď sem! Ty, ha! Teraz další jde. Nice. Dobré. Zkus to. Nice. Yes! Poslední. Jeden, poslední. No, teraz musí padnout.
ultimátní... Yes! Až jeden? Aha. Kolko má? On má percento. Jo, má 0%. Má fakt procento, no. 0,47 HP má, chápeš? Jako čekal jsem to nerychlejší, čekal jsem to horší ten boss fight, ale jenom jako, že to je takový hrozně nudný. Počkej si. Já vůbec si se vidím přes to, jak hořím, to je hrozný. Já si ho zkusím. Je za nami, pojď. Yes! Co to? Je to tam! Co jsem to získal? Sun Altar. Ano, ano, to jsem viděl, že málo padnout. Co to je? Ukaž. O, počkej! Hej, to jsem viděl, to už, pojď tak, to otvor to. A máš, mám golden ty máš, key. Ty máš, hej. Phoenix botičky. Okay. Iron bubble, to je jako co? Nevím, čo, pozri, co se to vyrábe. A Pixlayer. Pixlayer, okej. No, jakože to asi nevyužijem, nevadí. Ale k čemu je sakra, tady se ten iron bubble dáme? Erko? Ne. Učko. No, účko dávám, ani to nedělá, ale Iron Bubble si to vynajdu spíš. Hele, já vůbec nevím, k čemu to je. To ani já. To budem se asi najít teďko. Já jsem zjistil, že Iron Bubble je k tomu, že v podstatě, když to máš v inventáři, tak můžeš normálně dejchat pod vodou. To je zajímavé, na rozdíl od tohto. A k čemu to ještě jednou? Můžeš si změnit například noc na deň, alebo deň na noc, ale iba tu. V vedri, no. Takže... Tak schválně, tak to zkus rovnou tady, ne? Máme večko noc. Ja, dajme se k portálu, nech to můžeme měnit kedykoľvek. Ne, okej. Okay. Náhodou to nepojde zničit, a čo potom? Ne, asi. Okej, okay, tak se portneme teda na náš portál, tady, teleport. A hodíme to sem. No, a nehovor mi, že dáte něče, chceš debilku. Já vůbec nevím, jak to máme zvolit. Počkej, pravím? No pravím, oh! Ne? A hej? A těbě toto, mě toto nešlo jíst? No mě to furt kliká, když ty pravím dáš, tak já musím to dát. Aho. Neklikej na to, mě to jde furt. Ne. Divné. No, nevadí. Nevím. OK lidi, takže jo, nevím, jestli ještě momentálně bychom měli něco dělat ještě v Edru, když jak nám napište lidi, co byste třeba chtěli, abyste viděli z Edru, protože já osobně teda vůbec jako nevím, co bychom mohli v Edru dělat. Co myslíš, Simone? Nevím, tak určitě tu jako je co robiť, ale máme tu ještě dalších několik zajímavých dimenzí a nehovoriť o těch dimenziách, které si můžeme vytvořit. No, Dimension Door já používat nechci! Bože, no, nevadí, okej, no lidi, hele, já myslím, že pro dnešní videjko to bude asi krásně stačit, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like, a příště už se teda uvidíme asi v normálním světě, uvidíme, jak to dopadne, a možná potom se podíváme do nějakého toho Bitwinlandu, uvidíme ještě, jak to dopadne, protože Bitwinland je hodně zajímavý a na hodně dlouho, co tak vím, takže asi tak, no, uvidíme se a zřejmě se mějte, čus! Čau, čau! I run away!